Vážené dámy, vážení pánové, tento zákon v principu podporujeme, jelikož je potřeba se skutečně vypořádat s tím zneužíváním dávek hmotné nouze. My právě u nás v Bystřici pod Hostýnem, to je rodiště jak mojí babičky, dědečka a pochází celé příbuzenstvo, tak tam právě přesně s tímto bojujeme. Máme přímo na náměstí ubytovnu, kde máme 200, řekl bych, našich spoluobčanů nastěhovaných romské národnosti. A máme to přímo mezi kostelem a máme to přímo mezi radnicí. Dokonce ten hotel je naplácnutý na radnici. Takže samozřejmě se nám tam zvýšila různá drobná kriminalita a jsou s tím velké problémy. A z malebného městečka vlastně vzniklo město, které je pro kohokoliv velmi málo přitažlivé právě z toho důvodu. A je to škoda. Již jsem v minulosti jsem tady ale sdělil samozřejmě řadu výtek. Znovu zdůrazňuji, že ten zákon podpoříme i v tom nedokonalém stavu. Ale prostě ten problém je potřeba řešit. Zákon o hmotné nouzi měl v původní verzi předložené Úsvitem, který sněmovna projednávala letos v zimě, maximálně zamezit zneužívání příspěvků na bydlení podnikateli, kteří zneužívají lidské bídy a za přemrštěné peníze se stěhovávají a ubytovávají chudé v často nevyhovujících podmínkách. Nevím, čím to je, pane předsedo, vždycky, když mluvíte, vzroste míra neklidu v sále. Já poprosím kolegyně a kolegové, aby jste skutečně respektovali řečníky, ať už mluví kdokoliv. Prosím, pokračujte. No já vím, čím to je. No je to politickou kulturou těch, co mluví, to, anebo možná i lidskou, to je přece jasné. Co jsem to chtěl říct? Zákon o hmotné nouzi měl v původní verzi předložené Úsvitem, který sněmovna projednávala letos zimě, maximálně zamezit zneužívání příspěvků na bydlení podnikateli, kteří zneužívají lidské bídy a za přemrštěné peníze ubytovávají a hlavně se stěhovávají na jedno místo, chudé, v často nevyhovujících podmínkách, a to jednoduchým zastropováním podle cenové mapy. My jsme chtěli tu cenovou mapu, to by bylo jasné jak facka a nic by se nemuselo prokazovat. Vládní návrh na to jde opačně. Vláda nám náš návrh zákona zamítla s tím, že připraví vlastní, kvalitnější zákon. Dnes tedy máme možnost seznámit se s výsledkem duševní práce pana Dinsbíra, který jakoby nejvíce bojoval proti omezení zneužívání doplatku na bydlení, ale vidíme, že je to výsledně trošku jinak. Cenová mapa, návrh, který jsme vypracovali ze starosty Šluknovská, samozřejmě starosta Bystřice pod Hostýnem, s tím jsem to konzultoval taky a s dalšími postiženými oblasti. To znamená, ti lidé, co v tom žijí, tak jsme se všichni shodli, že by to řešila cenová mapa. Nikdo nemusí nic dlouhodobě prokazovat a je to dané a nikdo nemůže spekulovat. Takže toto bylo zamítnuto a podívejme se, jak tedy je navržen vládní návrh. V paragrafu 33b návrh specifikuje podmínky vyplácení doplatku na bydlení v tzv. Prostorech jiných než obytných a umožňuje vyplácení doplatku na bydlení na prostory, které nejsou primárně určeny k bydlení. Musí to být samostatně vymezený uzamykatelný prostor s minimálně jednou pohybovou místností, která svou polohou, velikostí a stavebním uspořádáním splňuje požadavky, aby v nich bydlely osoby dle vyhlášky o technických požadavcích na stavby. Tak k tomuto návrhu, který v podstatě je takový nevinný, ovšem načetl výbor pro sociální politiku, konkrétně podle mých informací pan Sklenák, ovšem návrh byl původně pana Dinsbíra a hlavně paní Šabatové, to je paní ombudsmanka, takže v podstatě se dá říct, že to byl pozměňující návrh z dílny našeho lidskoprávního ministra, který odstavec 1 v paragrafu 33b vymezuje jinak. A o tomto pozměňovacím návrhu budeme hlasovat. A už jsem zaregistroval, že se to nelíbí mnohým poslancům ve vládní koalici, nejenom nám v Úsvitu. Neplatí v tomto pozměňovacím návrhu ustanovení o minimální ploše pokoje a neplatí povinnost, že byt musí mít záchodovou místnost a jednu koupelnu. Toto je nahrazeno povinností neomezené přístupnosti k pitné vodě a povinností mít záchod jakýkoliv, tedy zřejmě i díru v zemi. Tak už předem říkám, že s tímto pozměňovacím návrhem zásadně nesouhlasíme a řeknu vám proč. No, tak záměr chápu,
byť jsem si musel tedy poté, co jsem pochopil sociální přístup a skutečné sociální cítění některých zástupců vlády, například pana Dienstbiera, tak asi chtěl umožnit podporu těm, kteří bydlí třeba v zahradní chatce. Možná, nevím. Uniká mi ovšem, jak vlastně předmětná novela zákona o hmotné nouzi řeší možnost zneužívat dávky mezi některými podnikateli. Už definice, a teďka cituju, jiný než obytný prostor nebo stavba pro individuální či rodinnou rekreaci, nám říká, že se tu nezužuje, ale naopak rozšiřuje prostor, okruh dotovaného bydlení a nároky na jeho kvalitu se zároveň snižují. Takže to má být vládní návrh řešení či strategie sociálního bydlení? Že za vládní peníze podpoříme a dotujeme chudé občany nebo sociálně vyčleněné a šoupneme je do chatek nebo do nějakého stanového městečka? To mě tedy opravdu šokuje. No, zřejmě ano, zřejmě to má být ten návod, protože žádnou jinou koncepci jsme tady neviděli. Znova zopakuji, že jediné, co jsme slyšeli ohledně sociálního bydlení, potažmo nového zákona o sociálním bydlení, který tady chybí, je, že bude předložen v roce 2016, což mi připadá tedy dost dlouho, s tím, že by měl snad platit od roku 2017. No a zřejmě to tedy je ta koncepce, kterou v tuto chvíli vláda předkládá. Ale pak mi nezbývá, než konstatovat, že neschopnost této vlády předložit zákon o sociálním bydlení, který by problematiku komplexně řešil, opravdu graduje. O přípravě tohoto zákona vláda opakovaně veřejně mluví a přitom nám tady předloží pod zákonem o pomoci hmotné nouzi takový paskvil. A je to, říkám, pozměňující návrh vládních poslanců. A dokonce předsedy poslaneckého klubu ČSSD. Takže to není něco náhodného. Nebo nějaký individuální krok. Jsem si vědom toho, že jsme v situaci, kdy je mnoho lidí vděčných i za zahradní chatku, protože je to stále lepší, než trávit noc v tramvaji nebo na lavičce. Ale vážení, jsme v Evropě třetího tisíciletí a zkušenosti divokého kapitalismu 90. let, který nám tady předvedly minulé vlády, nás doufám poučili, že neřízený trh nic nevyřeší, ale že stát a pevná pravidla musí být trhu rovným partnerem, rovnocenným partnerem. Jaký je náš problém? Přeci ten, že tu spekulanti parazitují na sociálně vyčleněných lidech a že jejich prostřednictvím parazitují na státní podpoře na bydlení a tím pádem finálně to platí všichni lidé ze svých daní, a které putují samozřejmě ty 100 miliony do